A takže vy jste to malé dítě, které kdysi představila Mozarta ve známém filmu našeho nejznámějšího režiséra Oscarového, a vy jste za to i Oscara asi dostali. Takže kdy to bylo a jak jste to prožíval, jako tu, vy se na to vzpomínáte, sice ne příliš, ale jsou tam momenty, které vám v paměti utkvěly. Samozřejmě, že ty vzpomínky jsou jenom vlastně z malého dítěte, tehdy osmiletého, a moc jsem si neuvědomoval, že mám tu čest spolupracovat s takovými legendami, jako je například právě Miloš Forman a mnoho jiných. A samozřejmě, že dnes jsem za to velmi rád, a já trochu s humorem říkám, že v osmi letech skončila má herecká dráha, protože jsem si už zahrál v tom Oscarovém filmu a nyní se tedy věnuji plně hudbě. Takže vy jste hudebník. Tak. A tam jste taky hrával v tom filmu? Ano, já jsem tam hrál vlastně na oba nástroje, jak na housle, tak i na čembalo, a je to vlastně ta scéna, kdy otec Leopold demonstruje genialitu svého syna, který dokáže zahrát melodii jak na ty housle, tak i na čembalo. Na festivalu se zdržíte nebo jedete domů? No, já shodou okolností za 4 dny letím do Japonska a shodou okolností s klavírním koncertem Wolfganga Amadea Mozarta, takže Mozart zůstává se mnou a bude se mnou i v japonské Karujizavě na hudebním festivalu.